Pan Odvárka je tady. Dobrý večer, pane Odvárko, tak to je dobře, že jste tady. Tak prosím vás, tohle zajímavý třímetrový Luděk z Protivína stráví prázdniny v Lysé. Třímetrový Luděk je krokodýl, jak jistě vidíte. To se mi líbí, že se krokodýl jmenuje Luděk, stejně tak jako, že ze dvou slavných volů se stali nejlepší kamarádi. Tady si všimněte, jak ten vůl je velký, ten hlavní. S tím bych byl kamarád do vteřiny. To se nedivím. Australan za stovky tisíc nabízí, že zoufalým farmářům přivolá déšť. Ideální a dobrý je říkat, že přijde za týden nebo za 14 dní. Mezi tím to skasírovat a pak zmizet. Tohle je taky dobrý. Zprávy, podívejte. Dobrý den, četla jsem inzerát, že hledáte do firmy účetní. Jsem schopná, zkušená. Kolik je dvakrát dvě? Kolik chcete, aby to bylo? Dobře, beru vás. Muž ve škole ukradl fixy a pastelky, vypil dětem mléko a snědl jogurt. To si vysvětluju tak, že má doma zlobivý děti, tak se šel pomstít asi. A pak tady zloděj vykradl dům na Jindřichohradecku, v posteli našel zlaté cihly. Co mají lidi doma všechno? To by jeden nevěřil a tohle může být útěcha. I hmyz ve městech zažívá bytovou krizi. Je to proto, že je všude příliš betonu, skla, asfaltu, čili nejenom lidi, ale i hmyz. A údajné mikroprase dorostlo do dvoumetrákové velikosti. Chovatele to neodradilo. Mě taky ne, gratulujeme. Tak, to by bylo všechno.